Matěj, ty už jsi tu před 13 lety nastoupil v dresu Udinese proti Fiorentině. Pamatuješ si něco z toho utkání? Maximálně tak trošku jakoby stadion ze hřiště, ale jinak nic víc si moc nepamatuju. Ale vím, že to byl druhý start v sérii. Změnilo se to tady hodně? Vypadá to, že skoro vůbec nic, takže, ale jak říkám, moc si toho nepamatuju, ale těším se na zápas. Vy jste po tom večerním tréninku, jak vypadá hřiště, protože na pohled vypadá dobře? Já si myslím, že to je takzvaný koberec, takže zítra na žádný odskoky nebo tak se asi vymlouvat moc nebudem, takže jakoby plac je fakt ve výborné kondici. Ty máš těch utkání v kariéře už hodně, ale přesto je to čtvrtfinále Evropské konferenční ligy, odveta neporažených týmů. Bude to i pro tebe možná největší utkání v kariéře zatím? Těžko říct, jako bude to asi mezi dvouma nejdůležitější, nebo možná druhý, první, nevím, byl. První byl asi o postup do Premier League a to bude asi druhý, no. Takže doufejme, že to bude s lepším koncem než ve Wembley. V čem může být to utkání jiné oproti tomu prvnímu domácímu? Těžko říct, já si myslím, že to bude já si myslím, že to bude fakt průběh stejný. Bude to fakt záležet na nás, co dokážeme vymyslet my dopředu a hlavně dobře odbránit a doufejme, že jeden break vyjde. Myslíš, že to může být utkání o jednom gólu? Já si jsem jakoby tak nějak o tom přesvědčený, jo, že by to mohlo být jenom o jednom gólu. Přeci jenom jsme si ukázali, že do toho našeho bloku bylo těžké se dostat, takže jak říkám, bude záležet hlavně na nás. Pomohlo vám na psychiku i to nedělní vítězství proti Slavii? Tak měli jsme Fiorentinu, Slavii, oba dva velice náročný mužstva a dokázali jsme si, že dozadu udržíme nulu a proti Slavii jsme dali v 88. v kolikátý minutě góla, takže to může být podobný, co se týče zítřku. No. Matěj, děkuji za rozhovor a hodně štěstí zítra. Děkuji.